cítil jsem se nervózně. Skoro 500 dní bez fotbalu, bez zápasu, bez zátěže velkého. Koužil jsem si to i těch 10 minut, ale na čem pracovat. No? Tohle to nejde zapomenout, že ano. Zapomněl jsem teda nějaký návyky, teda, co se týče na hřišti. Protože když jsem tam přišel, tak jsem vůbec nevěděl, kde mám běhat. A pak nakonec jsem tam se dostal do velké šance, no, ale jak říkám, prostě to byl můj první zápas po 500 vlastně dnech a užil jsem si ho, ale vůbec jsem nevěděl, která běh. Dobře, běž tam, Šmigy, běž tam, neboj se. Kdybych dal góla, tak si myslím, že bych hrozně na ně machroval. I po takové dlouhé době jsem se dostal do šance, ještě kdybych to proměnil, tak to by jsme vlastně nevydrželi. Ale já jsem rád, že jsem se vůbec do toho dostal a že jsem trefil aspoň tyč. No. Takže škoda, že jsem nedal góla, ale prostě není síla ještě. No. Sobě! Dřív jako mladý jsem hrál útočník. Docela hodně gólů jsem dával. Ale pak se měnili trenéři, poznal jsem několik trenérů a ty ten fotbal viděli úplně jinak. A já na útočníka jsem byl malý, tak mě dávali pak na kraj, na zálohu. A jednoho dne nebyli beci, tak mě zkusili na beka a od té doby jsem tam zůstal a hraju prostě beka už. No. Musím říct, že docela dobře, jako jsem unavený, ale jde to, čekal jsem to, že se budu cítit hůř, že mě něco bude jako víc bolet a docela to jde a koleno drží. Samozřejmě cítím nějakou únavu jakoby v něm, tu destičku a ještě ty šrouby, co tam mám, ale jinak ty dávky polikám dobře a každým dnem prostě se trošičku procento, každý den procentuálně se zlepšuju, takže jsem rád, že zdraví drží a že se budu posouvat dál. Já si myslím, že všichni to cítí tak, že ta velká práce se dělá se velice dobře, moje pocity jsou dobrý, všichni makají na 100%. Je to vidět, že některý kluci se hrozně zvedli a je to hrozně znát, takže když třeba s nima teď hraju, tak já trošku nestíhám, ale jako pocity jsou dobrý, všichni jsou zdraví, to je pozitiva. Je pozitivní a prostě ty tréninkové jednotky tady na soustředění jsou dobrý. Někdy teda je to náročný, ale prostě to je soustředění, ale jak říkám, pocity jsou dobrý a všichni jedou na 100%.